Tak Žilečka vyhrál své finále Nick Radic jako Open 2023, posled tak 7-6 a 6-3, tak jak byste zápas zhodnotil? Tak zhodnotil bych ho pozitivně, přece jenom jsem vyhrál, takže pro mě další cenná výhra ke konci Antukové sezóny a myslím si, že zápas měl svoje kvality, zápas byl od začátku dokonce vyrovnaný, když tam bylo plno breaků, tak si myslím, že oba dva jsme byli schopni jak na return, tak na servisu předvádět velice slušné gemy a naštěstí já jsem ten, který se může radovat z výhry a jsem za to moc rád. Co rozhodlo, byla to ta koncovka toho prvního setu, který byl docela dlouhý? Jo, tak já si myslím, že trošku jsem pochybil v prvním setu, kde jsem nevyužil prostě ten brzký break a poté, i když jsem měl plno šancí na to soupeře breaknout znovu a prolomit jeho podání, tak plno těch šancí jsem nevyužil, třeba on občas zahrál dobře, ale prostě ty breakboly nepadly, takže ten set se táhl se až do tiebreaku a tam musím říct, že naštěstí, tak jak to začalo tou smečí zkaženou do sítě, tak naštěstí pak jsem se z toho oklepal a předvedl jsem, myslím si, že slušný tiebreak. Jak to bylo držet koncentrace v tom prvním setu? Tak bylo to nesmírně těžký, protože jak už jsem zmiňoval párkrát, tak tady prostě to není úplně uspůsobený tomu, že když si cokoliv rozmyslím, tak to můžu hned hrát. Prostě občas to špatně skočí, což pro moji hru je občas komplikace, ale já si myslím, že jsem se s tím v rámci možností docela byl schopný vypořádat a zvítězit poměrem 7-6 a 6-3, no, takže jako nebylo to nic jednoduchého, určitě ta koncentrace tam lítala, ale v rámci nějakého většího měřítka to bylo docela slušný, myslím si, že je to určitě něco, od čeho se můžu odpíchnout do dalšího zápasu. Co se úplně v minulosti už hrál, tak bylo to cítit třeba na hřišti, že se znáte navzájem? Jo, stoprocentně, my jsme spolu hráli vlastně 2 roky zpátky na Challengeru v Rusku a minulý rok, na konci minulého roku na Challengeru ve Francii, kde jsem byl trošku nemocný, ale byl to taky super zápas, kde on byl o něco lepší vlastně v tom zápase. Takže já si myslím, že oba dva jsme věděli, do čeho jdeme. Oba dva jsme věděli, že to nebude jednoduché utkání a já jsem věděl, že on je ten hráč, který je schopný prostě se vytáhnout nahoru herně, když hraje proti někomu, kdo je papírově silnější a nemá co ztratit. A to dneska ukázal, doopravdy občas tam byl schopný zahrát velice slušné balóny a nejvíc mě trápil takovou tou svojí konzistentností a tím, že se velice slušně bránil z backendové strany, což mě dělalo občas hlavně v koncovce prvního setu problémy, no. Ale určitě bylo to znát, no. Splně zatím turnaj tady prostě ve vaše očekávání? Tak já myslím, že zatím jo, zatím jako tady hrát v Prostějově je vždycky super, prostě tak je to turnaj, který je za prvé v Česku a za druhé doma, takže není nic co víc, říkám, no domů to mám 5 minut s autem, takže to je příjemný turnaj a je super, že občas můžu i takhle tady si zahrát před domácími fanoušky, plno lidí z hledišti jsem znal, takže je to fajn zase, že tady v Prostějově může být takováhle akce a že každoročně sem můžeme jezdit a když to srovnám s minulým rokem, kde jsem bohužel nemohl nastoupit kvůli faringitidě akutní, tak o to víc si užívám tenhle ročník. Ve čtvrtfinále vás čeká Slovák Line, tak co od toho zápasu očekáváte? Tak očekávám toho těžký zápas, který prostě nebude vůbec nic jednoduchého. On je velice slušný hráč, který hraje rychlou hru, snaží se hrát aktivně, umí jít na síť, takže řekl bych, že naše hry se lehce podobají, ale věřím tomu, že já jsem ten zkušenější a že budu schopný předvíst svoje maximum a Lukáše porazit.